Lidé, jsem Patrik a toto je nové video z pokračování z Fortniteu. A jak si můžete všimnout, jsem ostříhanej. Jo. A dneska můžete čekat speciál od Jarka, protože dneska má narosky a můžete čekat tam mě a Vojta Brůčka a můžeme jít na to. A dneska tady máme update s Team Terror. Je to squads, jakože v partě. A bojujete proti nějakým monstram a ještě tam jsou někteří lidi, kteří na tebe útočí a musíš přežít. To znáte o Fortniteu, doufám. To znáte všichni. Vidíte, doufám. Dneska mě už uvidíte konečně. Chvilku počkáme. Co jinak, jak se máte lidi dneska? Půjde to, že dneska. Ono, dneska je škaredě. Dneska vyjde Jarkové video speciál, jak jsem říkal, speciál z jeho narozkách. A fakt se můžete na něco těšit. Fakt on všechno, natočí tam všechno, svoukne tam prostě. No, vám nebudu říkat nic, já vám nic nebudu říkat. Uvidíte to sami na Jarkovém kanálu. Dneska to můžete čekat. Nevím, ve tři začnem s tím, možná, jako, nevím jak to říct. Ve tři je jeho oslava, mám tam přijedu a tak, no ne, takže ne. Dneska jdeme zase jako jedno kolo. Dneska jdeme jedno kolo. Příště budou dvě kola, uvidíte. Chystáme to do tím. Musíme glidovat. Glidy. Ty kraso, slyšel ten zvuk monstrum. Ej, já vidím člověk. Počkej, ten lidi, začí se můžete dívat. Čau. No. Yes. A zrovna se bych chytil na tom zbraně. Ne. Počkej. Jo. A už slyším ty monstra. Už někdo tady otevřel. Tady mi jde otevřel čestu. Hodí se. Co nejvíc zbraní je musím dělat. Je. Ho, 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 ho. Yes. Come on. Hej. Bobčka, tak. Ují. Aha. Ahem. What? No! Lidi, no tak to bylo rychlý, tak dáme ještě jedno, to bylo moc rychlý. Ale teď už fakt naposled. Bylo moc rychlý na tohle místě. Dívejte na mě. Dívejte na mě takovou. Oh.
Konečně. Budu moc rád, když dáte like, odběr a koment. Dneska napište, napište. Dneska napište do komentářů Jarkové narosky. A pak já vám dám like, do komentářů. Beauty, beauty. Come on, tohle to kamo, ten se má, ten se má, ten se má, kamo. Wow, jo, takže vám se půjdeme rečkám. Ona mě je tady hodně. Ne. Ježiš, už chci vyskočit. Tady ještě stejně na město. Jdem. A zrovna už nemusím použít teď padák. Uf, je to nejde. Ode, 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 ode. What the heck? What the heck? Poslední, protože to bylo zase rychlý. Půjde kopečky. Až to bude, tak mi řekněte, jo. Thank you.
dobře. Sakra. Ho? Tam nic nebude. Jdeme. Ne, dobrý. Já myslím, že by to mohlo pro dnešní video stačit. Doufám, že se vám toto video líbilo. Budu muset dát, když dáte like, odběr, koment. A ten Jarkové video se můžete podívat, až bude mít narozky. A to je, já tam přijdu ve 3. A myslím, že by to mohlo pro dnešní video stačit. Takže zase někdy. Takže čus.